Takže ahoj, já ti vítám u mého agrovlogu. Dneska kompaktorujeme s Valtrou. Jdeme hnedka za pluhem. Tady jsme u sebe. Kompaktorem pro řepky. Se nám to rozjelo, my už skoro končíme. Já už kompaktoruju třetí den, dneska to asi dovořeme, už jenom tady ten kousek. A souratě a je hotovo. 70 hektarů pro řepky, no, kolem 70, 60, mezi 60 a 70. Takže to bude za náma, už jenom sejt asi od středy, středa a čtvrtek, protože pátek má pršet nebo co, doufejme. Já už jsem teďka dohnal Radima, jsem měl o 2 hodiny pozdějc, ale začnu to po sobě přetahovat po druhý, ještě udělám jednu jízdu. Ještě udělám jednu jízdu tady v tom zvoraným a pak budu po sobě přetahovat to, co jsem udělal od rána. Máme to je vidět možná, nevím jak to uvidí ta kamera. To tmavý mám udělaný od rána, nějaký 2 hodiny, 2,5 hodiny tady jezdím. Takže to se ještě otočím. Je to docela dobře. Ono minulý týden tady zapršelo, takže je to ve spodu trošku vlhčí. Zaplet pambu. Takže to není úplně suchý ani úplně mokrý. To vezmeme takhle podél něj. Zahrneme tam tempomat. Jezdit rychleji. No, tam jde už. Jedeme na stejno, já jdu možná. Já jsem rychlejší na otáčení, takže mu trošičku mu ujíždím, když vidím na té jízdě. Začínali jsme plus minus stejně, no tak já jsem ho na asi, jak dlouho jezdím vedle sebe, hodinu. Tak za tu hodinu jsem mu ujel tenhle ten kus, no. Tak. On je zas dojíždí takhle na té rovince, protože mu to jede přes 9,5, ale mě to jezdí 8,5, 8,6. Takže od toho půl kilometru je rychlejc. No, jelikož to je kilometrový pole, tak mě docela to je na tom znát. Když takhle začne daleko, tak já pak vidím, že se přiblížil na konci, když dojíždím. To je vidět. Tady se to ještě jakž takž rozpadá, ta hlína. Jinak co jsem jezdil na hrázích, tak tam jsem jezdil do 4 od rána, tyjo. Na 20 hektarech jsem byl do 10 do večera, 17 hodin, do kolečka. Některých místech jsem se prostě 4x, 5x točil. Bylo hrozný. Tady to vypadá přece jenom, takže to přetáhneme teďka dvakrát, což je rychle udělaný docela. A po třetí on to přetáhne s axionem rychle na čisto. Zítra až se to popráškuje, takže to bude úplně bomba. Tady to vypadá fakt jako pěkně. To takhle, aby to vypadalo tam na těch hrázích, co jsem jezdil předtím, tak jsem musel fakt je třeba 3x. Tady jedu jednou. Mám utáhnutý smyky, co to jde téměř. Takže Valtra to sakra cítí, když vzadu 6 metrů hrne hlíně a vepředu taky. Ale potřebujeme, aby se to v těch válečkách omotalo. Aby se ty hroudy rozmlátily, tady to teda funguje, tam to moc nešlo. Tam jsem se pak jako musel točit v tom.
když jsem viděl nějaký flag horší, tak prostě jsem se v tom musel dal utočit o kolečko dvakrát, třikrát. Tady třeba, tady je hrozně vidět, tady je takový lehčí, tady pojedu trošku dolů, tak tam to bude, tam už budou hroudy. Tady je to takový jako, pak jako lehčí, jako do písku to spíš jde, ale je to taky úrodný. Ale tady se jdeme trošku níž a bude to v prdeli, protože budou tam hroudy. No, tady nejsou, jako pak jako tam byly hroudy. To jsem ani tam nechtěl točit vlog, říkám, to je blík se nechtěl. No, ale tady to vypadá líp. No, to jsou vidět prostě jakový úpady. A taky to tady není horší, jako. To fakt, tam to bylo daleko horší. Taky dobrý, že mě to ani tak neuschlo, dneska není takový počasí, že by to úplně schlo ta zem. Takže když jedu hnedka za ním, tak je to dobrý, že mě to neosychá. Takže i ta hrouda jako má ještě nějakou vlhkost, takže má snahu se rozpadnout. Potom když jedu po druhý, jak jedu rychleji, to už jedu na násobiči, mám dvojku, mám normální jedničku a jedničku, pak tam dám na násobiči dvojku a to jede těch 10,5, 11, podle toho, kolik mám otáček. Zkoušel jsem, když jsem to dělal někde už jako po třetí, třeba na těch hrázích, tak tam jsem jezdil, má velkou dvojkou, to jezdilo na jeden násobič, první. Tak tam to jezdilo 12, maličko přes 12, 12, 2. Tam už to šlo, už to mělo vymělčení, a i taky to nemám úplně, že bych to tam měl ty radličky zarvaný v zemi. Na to poprvé jo, a pak to trošku přizvednu na ramenech, aby nevytáhal, tam jsem, abych nevytáhával tam znovu ty mokrý hroudy. Tam jsem to jenom snažil se jenom ten vrchček rozdrobit. Nás učili ve škole tvrdá postýlka, měkká peřinka, myslím, že to tak bylo. Takže tvrdší podloží a nadělaný vršek. Ale zase to nemůže být úplně tvrdý pod tím, aby to zase dokázala kořenit, nebo aby to nebylo zase úplně nějaký utáhlý. No. Tak jsme tady. A, volá táta. A jsme ještě řešili, jak to tady vypadá. Protože táta odjel dneska na dovolenou. Tak volal, jak nám to jde. Takže teďka jak jedu po druhý, tak to můžete vidět, že to už jedu rychleji, jedu těch 10,8 a dělá to docela moc pěknou práci. Řekl bych, že to je lepší než když jsem tady jezdil v sobotu. To bylo takový na prtlačku, ještě bych řekl, že občas to bylo takový hrubovatější a teďka jak je to mokrý, nebo mokrý, je to vlhký, tak bych řekl, že to je lepší. Hrudky se líp rozpadají, bych řekl. Protože já vždycky, když jsem si udělal kus, pak jsem se vracel, tak ono v sobotu i v pátek docela svítilo a bylo teplo, takže to bylo hnedka jako i oschlý a už to, teď bych řekl, že to jde líp. No. Jsme zase u konce.
to vezmu zase jiným směrem, budu to brát podle toho, co jsem dělal minule. Já jsem si tady ráno natáhl trošku šikmu, abych jezdil, teďka budu jezdit de facto rovně. No, vypadá to pěkně. Vypadá to líp jak včera. No, předevčírej. Včera ne, včera jsem nebyl. Včera byla neděle, včera jsme byli to. Měli jsme volno. Já jsem měl zápas a... Pohodě se to stihlo hned. Jako... za pondělí. Já jsme se právě bavili ještě o tom, že asi zítra půjdu mulčovat, anebo pojedu s Romanem pojedu práškovat právě. Naházet nějaký prášek pod tu řepku. Aby měl nějaký startovní živiny, protože my pod řepku teda nehnojíme. Tady se to nestíhá. Ani bychom neměli asi tolik hnoje. Víme, kdybyste se chtěli někdo stavit někdy, stačí napsat na Instagram, budeme se domluvit. Já jsem rád, když vždycky někdo přijde se svíst, já se aspoň můžu popovídat. Takže já jsem spoko. No, tady je to takový třeba horší, tady v tom oupátku, tady je to asi největší dolí. Tak tady už koukal, nebo jestli je vidět, tak tady byl takový větší hrub. No, tady taky takový, to je takový flek. A když koukám za kompaktor, tak je to pěkný. Já myslím, že do toho bude řepka zase v pohodě. Tam nejsou nějaký velký roady. Tenkrát je to 2-3 roky naspátek, jsem gambridžoval. Tyjo, to za mnou Gambridge zvonili a taky to zešlo. Je to docela i rovný, když potom jedu takhle s tou Valtrou. Uvidíme, co bude říkat zítra doma, protože on má neodpružený traktor, takže u něj to je víc znát. Traktoru, jestli to je rovný nebo není, to vím v létě. Když jsem s ním odvážel od kombajnu, jak to vypadá. A nějaká travička, vidrolek kouká, ne travička, vidrol. Takový suchý místo tady. Flek. Máme 11.39. Za hodinku jsem zase za ním a pak... A jen dokoliko to tam dneska může být, ty souratě ještě budeme dělat, no uvidíme. Snad to dneska dohoře, já myslím, že jo. Že to nebude problém nějaký velký. Dobrý, já vidím máme vzadu na válcích, že tam to je furt zahrnutý ten válec, takže tam se to mele. To je dobrý. Jdeme to. Nic, to by bylo asi pro dnešní agrovlog vše a další ahoj.